Trefujem. Mrtko. Koho trefíš, vole? Hezky. Au, pičo. Týpek, kámo, Já jsem nedělej, kámo, nedělej, buď chillu, kámo. Však chill. Synek, vole, jdi do píči, kámo. Kámo, já tě vidím. OK, ty cheater jeden. Já Já nejsem tě cheater, vidím. kámo, já mám video IDčka, vole, jedou. Ty? Jo, protože vyjet můžu, vole. Ty máš IDčka? Jo, můžu, mám IDčka, ano. A jak to? Protože jsem s majitelem. Aha. Jako by... Já jsem tě nechtěl první kropit. Ale taky ho, když tady do mě lítáš a kropíš mi dozadu, vole. A ne, já Kámo, nemám mě co taky kropí, kámo. No tak já jen kropím někoho Tady máš. jiného, no. Kámo, ale víš co, já mám něco jinýho. Kámo, ty, tady je. Já tady máš, co smrde. Dal jsem ho. To jdem kropit nějaký kokoty. Hej, fixneš mi to auto? Takže ty budeš cheatovat, jo? Já nečím. Počkej, a? Je tady, já vím IDčka, vole. Kámo, tak ty Mám IDčka. Má smůlu, vole. Kámo, že bych jsem si takhle udělal loube? jsi zaplej, chlapečku. Mám IDčka. Zaplej. Nekrop ho, třeba nemusím vidět do píči. On si dá permu, kámo, ho nevastrej, vole. Tam jde. Ale dobrý, jsi zmizel, vole. Mě by zajímalo, kámo, víš kolik lidí je tady zaplých? Kámo, tohle se mám na klipu, kámo, tak to dám i hned vole do toho, na Discord. Počkej, vole, co děláš, já mám, cože? Jedem. Počkej, já ti ukážu něco, hele, dívej. Jedem, pičo. Počkej. Bugatti. Pusmě řídit. Jo, ty chceš řídit Bugato. Je to tak. Jedem. OK, ty jsi dobře vrtane. Počkej, mám to na klipu. Mám to na klipu. Vyskoč. Mám to na klipu.
tady seš, vole, tak ty fasuješ. Za co, more? Já to mám na klipu, vole. Až to máš, počkej, poza mnou. Jsi říkal, že potřebuješ něco pořádného do montáže, tak jsem to udělal. No jasný, kamo, ale ne takový, víš to. Počkej, Tak ty fasuješ. GG, kamo, tak mám snad teďko nejlepší montáž. Ještě se potom, vole, to musím jít a, vole, víš to, sestříhat to.